Evropa 2 vyráží do sněhového ráje v rakouském Heiligenblutu. Ideální freeridové podmínky a večer mejdany s Pavlem Sejnarem. To chceš! Těšte se na muziku, party, soutěže, skytesty a kupu sněhu pod Grossglocknerem. Prostě nejvyšší hora Rakouska, Evropa 2 a ty. Heiligenblut. Od 26. do 29. března. Ubytování, skipasy a program v ceně zájezdu od 3900. Více na www.evropa2.cz. Partnerem zájezdu je jídlo na celý den od Zdravého stravování. www.zdravestravovani.cz.